Toto je paní Nováková. Paní Nováková má demenci. To jí stěžuje zvládání běžných denních činností a snižuje kvalitu jejího života. Jako zdravotnický pracovník jste obeznámený s mnohými problémy, které s demencí souvisí. Jako lékař se u paní Novákové soustředíte na zapomnětlivost a občasnou dezorientaci. Jako zdravotní sestra si všimnete, že pro paní Novákovou je často náročné postupovat podle instrukcí. Jako sociální pracovník zaznamenáte u paní Novákové problémy se spravováním bankovního účtu a těžkosti při komunikaci s úředníky. Jako psycholog rozumíte tomu, že výrazně omezila setkávání se s přáteli a často se cítí osamělá. Jako ergoterapeut si všimnete, že má problémy s běžnými činnostmi v domácnosti. Jako fyzioterapeut se zajímáte o její problémy s nestabilní chůzí, která zvyšuje riziko pádu. Jako podnikatel v sociální sféře zjistíte, že chybí denní stacionář, který by mohla paní Nováková navštěvovat. Na to, abychom paní Novákové pomohli, nestačí výlučně medicínský pohled na její onemocnění. Všichni zainteresovaní na její léčbě by se měli aktivně zajímat, jaké jsou příčiny jejich zdravotních problémů, jaké má potřeby, jak je možné zlepšit kvalitu jejího života, které intervence jsou účinné, jaké služby jsou dostupné a kdy je použít v rámci komplexního plánu péče. V rámci projektu INDEED nadnárodní iniciativě financované Evropskou unií byl vytvořen interaktivní vzdělávací nástroj pro odborníky z mnoha profesí. Cílem je vytvořit společnou základnu znalostí, spolupráce a inovací. Vše najdete na volně dostupných webových stránkách, které obsahují tři části. První částí je komplexní soubor aktuálních informací, který pokrývá všechny aspekty demence. Chcete-li vytvořit efektivní síť péče, potřebujete partnery. Druhá část webových stránek projektu INDEED poskytuje osobní profily kolegů ve vašem regionu, se kterými můžete spolupracovat úspěšným a vzájemně prospěšným způsobem. Služby pro lidi s demencí mohou být vyvíjeny soukromými firmami a poskytovat obchodní příležitosti. Třetí část webových stránek INDEED obsahuje zásady navrhování obchodního plánu a příklady osvědčených postupů inovativních služeb. Chcete-li zlepšit své schopnosti v oblasti demence a rozšířit svou profesní síť, navštivte webové stránky INDEED.